Nyní budeme číst Boží slovo. Biblický text pro dnešní den je z Žalmu 99, první až pátý verš. Hospodin kraluje, národy trnou, trůní na cherubech, země se zmítá. Veliký je Hospodin na Sionu, nad všechny národy vyvýšený. Nechť vzdávají chválu tvému jménu, velkému a budícímu bázeň, je svaté. Silou krále je láska k právu. Ty jsi určil právní řády. Právo, spravedlnost v Jákobovi ty sám vykonáváš. Vyvyšujte Hospodina, našeho Boha. Klanějte se před podnožím jeho nohou. Je svaté. A druhý text z Nového zákona je z Lukášova evangelia z 9. kapitoly. Za týden po této rozmluvě vzal Ježíš sebou Petra, Jana a Jakuba a vystoupil nahoru, aby se modlil. A když se modlil, nabyla jeho tvář nového vzhledu a jeho roucho bělostně zářilo. A hle, rozmlouvali s ním dva muži. Byli to Mojžíš a Eliáš. Zjevili se v slávě a mluvili o jeho cestě, kterou měl dokonat v Jeruzalémě. Petra a jeho druhy obestřel těžký spánek. Když se probrali, spatřili jeho slávu i ty dva muže, kteří byli s ním. V tom se ti dva muži od něho začali vzdalovat. Petr mu řekl: Mistře, je dobré, že jsme zde. Udělejme tři stany, jeden tobě, jeden Mojžíšovi a jeden Eliášovi. Nevěděl, co mluví. Než to dopověděl, přišel oblak a zastínil je. Když se octli v oblaku, zmocnila se jich bázeň. A z oblaku se ozval hlas: Toto je můj vyvolený syn, toho poslouchejte. Když se hlas ozval, byl už Ježíš sám. Oni umlkli a nikomu tehdy neřekli nic o tom, co viděli. Tak mluví Boží slovo. Hospodin kraluje. Tahle věta má zaznít dnes na úvod této promluvy, v níž chci komentovat současnou válku na Ukrajině. Ta věta Hospodin kraluje se tento týden stala větou politickou. A my se tedy pokusíme také rozklíčovat, co vlastně znamená v kontextu těch událostí, k nimž tento týden došlo. Mnozí z vás si určitě myslíte, že v kostele by se o politice mluvit nemělo. Já celkem rozumím těm obavám, které stojí za tímto názorem. Jsou to obavy z polarizace společenství na příznivce a odpůrce nějakých konkrétních politiků či stran. Avšak jsou chvíle, kdy nemluvit o tom, co se kolem nás a s námi děje, by byl hřích. A teď to myslím skutečně teologicky, ne metaforicky. Bylo by to minutí se smyslu toho, proč zde vlastně jsme. Protože by to mohlo vést k tomu, že by posluchači, kteří by byli přítomni, nebyli varováni a mohli by se stát nástroji zla. Ruská invaze na Ukrajinu a následné válčení a také válka na sociálních sítích, to jsou všecko události, které si o komentář říkají. A nejen o komentář, ale doslova o analýzu, protože Rusko vystupuje v této válce jako mesiáš a strážce křesťanských hodnot a svou agresi ospravedlňuje nárokem, který mu byl darován božskou prozřetelností. A to je nutno podrobit zkoumání.
Americký prezident Joe Biden v úterý, tedy ještě před invazí Ruska na Ukrajinu, ve svém proslovu řekl, jak si pro Boha prezident Putin může myslet, že smí vyhlašovat nové nezávislé státy na území svého souseda. Byl to komentář k tomu, kdy putinovské Rusko uznalo Luhanskou a Doněckou republiku. Nevím, zda Biden myslel tu otázku jako řečnickou, anebo to opravdu neví. Ale pro nás je vlastně odpověď na tuhle otázku docela klíčová. Pokud totiž za Putinovým jednáním je pouze touha po zvýšení prestiže nebo agresivní potřeba ovládnout surovinovou základnu Ukrajiny či nějaké mocenské nebo velmocenské hrátky, asi by nemělo smysl touto agresí se zabývat v kázání. Já jsem však dospěl k závěru, že příčina Putinovy agrese je jiná, mnohem nebezpečnější, a proto jsem se rozhodl dnes o ní mluvit. Ještě bych chtěl uvést, že své poznatky čerpám z řady knih a studií, především z knihy Timothyho Snydera Cesty k nesvobodě, dále z knihy Věry Tidlitátové Židé v Putinově stínu, z knihy Alexandry Alvarové Průmysl lži, ze Zubovových dvojdílných dějin Ruska, ale především z knihy nazvané Čtvrtá politická teorie, jejímž autorem je ruský politolog a filozof Alexander Dugin. Toto jméno si pamatujte, budu ho dnes citovat dost často. Ta kniha vyšla poprvé v ruštině v roce 2009, ale tento český překlad, který jsem vám ukázal z roku 2020, vychází z druhého ruského vydání z roku 2014 a také z anglického znění z roku 2017. Na Dugina upozorňuje ve své knize Cesta k nesvobodě právě americký historik Timothy Snyder. Proč? Dugin totiž vytvořil syntézu dosavadních ideologických konceptů, které se snažily formulovat roli Ruska v globálním střetu civilizací, jenž byl symbolicky odstartován 11. září 2001 útokem na newyorská dvojčata. Já sám pro sebe označuji tu Duginovu knihu za novodobý Mein Kampf, jenž jasně a přesně charakterizuje ruskou státní ideologii, jež přijal ruský prezident za svou a jejíž jednotlivé prvky teď uvádí do praxe. Stejně jako Hitler sformuloval už v roce 1925 přesně své cíle v souladu s ideologií nacionálního socialismu a potom je po svém nástupu k moci v roce 1933 jen uskutečnil. Tak stejně tak se dnes děje na Ukrajině to, co je možno si přečíst u Dugina už v roce 2009. Nedávno jsem na Facebooku viděl komentář jednoho mladého muže, který je členem naší církve. Takový tichý, nenápadný mládenec. Tak na Facebooku nejprve vystupoval jako velký nepřítel migrace, pak se aktivně zapojil do šíření antivaxerské propagandy a teď najednou začal relativizovat ruské násilí vůči Ukrajině. Přestože to je křesťan, tak mu nic nebrání v tom, aby obhajoval násilnou vojenskou akci. A podle mě tohle stojí za prozkoumání. Přemýšlím totiž nad tím, jak je to možné. Jak se může i křesťan, nebo jakýkoliv slušný člověk, nechat svést k podpoře něčeho, co je skutečné zlo. Tak myslím, že je třeba to zlo prozkoumat, abychom pochopili jeho ďábelskou přitažlivost. Dugin používá tedy termín čtvrtá politická teorie. A jak jsem řekl, tahle ta čtvrtá politická teorie
nebo také eurazismus, formuluje ruskou státní ideologii. Je důležité vědět, že tato ideologie stojí na velmi nekompromisní, nemilosrdné a totalitní nenávisti vůči liberalismu. Připomínám, že západní společnost chápe samu sebe jako společnost liberálně demokratickou. Tedy jde o společnost, jež z hlediska ruských ideologů je nositelkou toho největšího ideologického zla, ale možná by se dalo říct i největšího metafyzického zla, protože ta ruská ideologie pracuje s těmito kategoriemi. To není pouze politologie, ale tam se jedná o něco, co souvisí s náboženstvím. Proč je pro nás liberalismus důležitý? Tak asi to nejlépe pochopíme, když se podíváme trošku do historie. Liberalismus moderní se zrodil po druhé světové válce a tento systém učinil subjektem dějin jednotlivého svobodného člověka. Jako křesťané tomu snad můžeme dobře rozumět, protože jednotlivec přece vzešel z božích rukou jako vrchol stvoření a současně jako ten, kvůli němuž vlastně je všechno stvořeno. Hospodin nestvořil národ, ani stát, ani rasu nebo třídu. Hospodin stvořil jednotlivce. Stvořil ho ke svému obrazu a dal mu důstojnost, jakou nemá žádný jiný tvor na zemi. Proto je jednotlivec mírou všech věcí. Jím se všechno poměřuje. A jeho spása je cílem celého toho božího projektu. Politický liberalismus sice nepracuje s teologickými kategoriemi, ale přesto jeho nositelé pochopili, že v moderní společnosti jde právě o jednotlivce. Jednotlivec nikdy nesmí být chápán jen jako součást nějakého vyššího celku, etnika, rasy, národa, třídy, státu. Nýbrž má být vždycky chápán jako ten, který, jak už jsem řekl, je mírou všech věcí, je cílem. Nesmí být zneužit jako nástroj k dosažení nějakého většího dobra, třeba k budování bezstřídní, spravedlivé společnosti, tak jak to tvrdili komunisté. Protože prostě nejvyšším dobrem je blaho jednoho člověka, jedince. A on nikdy nesmí být instrumentalizován. Nesmí se stát nástrojem. S tím souvisí koncept lidských práv, který vznikl právě po druhé světové válce v reakci na totalitní systémy. Lidská práva jsou nezadatelná. Součástí liberalismu je respekt k soukromému vlastnictví, vytvoření občanské společnosti, smluvní základ státního uspořádání, které není postaveno na ideologii, náboženství ani národnosti. Liberální společnost se zasazuje o dělbu moci a vytváří veřejné systémy dozoru nad všemi státními orgány. Zatímco totalitní systémy komunistický nebo i ty fašistické se všechny zhroutily, liberální demokracie se ukázala být jako vlastně jediný nosný systém pro svobodnou společnost. Proto ji postupně přejaly všechny země západní Evropy a mnohé země v ostatním světě se pokouší nějakým způsobem budovat. A samozřejmě je nám jasné, že ani liberální společnost není ideální, není dokonale uspořádaná, že i liberalismus sebou nese mnoho patologií a nepříjemných věcí, s nimiž nesouhlasíme a které nám lezou na nervy.
Přesto jsem přesvědčen, že právě liberalismus z historického hlediska zaručil nejvyšší dosažitelnou míru svobod jednotlivci a současně vyvolává v občanovi i nebývale vysokou míru odpovědnosti za společnost, v níž žije. Mimochodem, zrcadlo nám nastavují země, které se cestou liberální demokracie nevydaly, především Čína a právě Rusko. To jsou dnes vlastně jakési jediné reálné alternativy liberální demokracie. A nevím, kdo z vás by chtěl žít v takové zemi, v níž panují poměry, jako jsou v Číně anebo v Rusku. My starší nakonec tím máme svou zkušenost, protože jsme žili v totalitní zemi. Proč tedy Rusko ústy svých představitelů, především Vladimíra Putina, odmítlo liberalismus jako zlo a jako nositele všeho negativního? A Spojené státy a západní Evropu označilo za svého úhlavního nepřítele. Protože podle Putinových ideologů je právě liberalismus největším nebezpečím pro lidskou civilizaci jako takovou. A Rusko podle nich je předurčeno k tomu, aby jej zničilo. Dugin doslova píše, toto zlo můžeme porazit pouze tím, že ho vytrhneme z jeho kořenů, a nemohu vyloučit, že takové vítězství si vyžádá, že z povrchu zemského bude nutné smazat ta duchovní a fyzická semeniště, z níž povstalo toto globální kacířství, které trvá na tom, že člověk je mírou všech věcí. Adekvátní odpovědí může být pouze globální křížová výprava proti Spojeným státům, Západu, globalizaci a jejich politicko-ideologickému vyjádření liberalismu. Tolik Dugin. Ještě před týdnem bychom mohli si říct, že to jsou nějaké fantasmagorické řeči. Dnes už to říct nemůžeme. Dnes už musíme brát tato slova vážně. Jakou alternativu ruská oficiální ideologie nabízí? Takzvaná čtvrtá politická teorie, neboli ideologie eurazismu, to je zvláštní slepenec ruského mesianismu, nacionalismu, velmocenské nadřazenosti, mystiky a jakési post-hegelovské filozofie. Nejvyšší hodnotou pro tuto ideologii je ruský lid. To je základní kategorie. Ruský lid. Ptáme-li se však, co je lid, tak se nám dostane odpovědi, že lid je láska. Nepřipomíná vám to něco? Lid je láska. Proto Dugin mluví o erotickém vlastenectví, což je i není metafora. A proč je lid absolutním, hlavním, ústředním, prvním a posledním konceptem eurazijské filozofie? Protože lid, a znovu připomínám, že to je ruský lid, je globálním společným tělem, je věčný, byl před námi a bude i po nás. Lid dává také člověku jeho jazyk, tedy ruštinu. Mimochodem, ruský jazyk je posvátný a proto je posvátné vše, co je řečeno v ruštině. Dugin říká, cituji, ruský člověk je natolik absolutní, že nedokážeme pochopit smysl existence jiných národů. Nejsou-li Rusové, co jsou zač? Ptáme se. Podotýkám, že do tohoto ruského lidu patří i Malorusové, tedy i Ukrajinci, no a všechny další národy a etnika, které
která byla kdysi připojena k ruské říši. Druhým principem filozofie eurazismu nebo eurazianismu je koncept ducha země, živoucího prostoru a světové duše. Odtud pramení chápání Ruska i s jeho satelity jako matky země, mať rodina. Hranice států zde vůbec nejsou relevantní. Co je Ukrajina? Jen umělý a dočasný konstrukt. Dugin říká, Ukrajina s jejími současnými hranicemi prostě nemůže existovat. Ale stejně tak tvrdí, že neexistuje nic jako třeba Ruská federace. I to je umělá a pomývá věc. Existuje jenom Rusko. Třetím principem eurazijské filozofie je něco, co se nazývá věčnost ve vašich dlaních. Je to vnímání skutečnosti, která je nezávislá na čase. A Dugin říká, věčnost byla dána nám, Rusům. Byla nám dána, nabídnuta, dokonce jsme k ní připoutáni. Ať už ji chceme, či nechceme, musíme se jí chopit. Podle této koncepce Rusko vlastně neexistuje, nikdy neexistovalo, ani existovat nebude. Vždy to bude konstrukce, idea, koncept, jistá realita, která nikdy nepatří do přítomnosti, avšak vždy je, byla a bude jakousi netělesnou a současně stělesněnou kvalitou. Dugin říká, cituji, Rusko bylo, je a bude čímsi, co je při nás. Zkušenost Ruska je zkušeností styku s realitou, jež může být a je, i když my už nejsme. Když tedy řekneme Rusko a mluvíme o našich dějinách a budoucnosti, dokonce o naší přítomnosti, neúmyslně operujeme s věčnou kategorií, jež přesahuje naši individuální přítomnost. Tolik citát z Dugina. A zatímco Rusko je jakási mýtická entita stělesňovaného dobra, tak Západ je z tohoto úhlu pohledu tou nejkrajnější entropií. Dugin říká, můžeme milovat Evropu pouze tak, jako milujeme zvláštně a nevyléčitelně nemocné, malomocné, ničemi, gaunery a spodinu. Můžeme ji milovat, ale je to zvláštní eurazijská láska. Jsme povoláni k tomu, abychom kráčeli ze západu na východ. Proto my, vojsko východu, vojsko svítajícího vědomí, jež vede boj, aby se východ plně integroval do západu, aby tím došlo k tomu, že západ už více nebude, zbyde jen nekonečný absolutní východ. Toto dokáže pouze Rusko, jelikož Rusko se účastní na obou těchto realitách. Konec citátu. No a nám běhá mráz po zádech, protože víme, že apokalyptická vojska se už dala do pohybu. A vidíme, že ta eurazijská doktrína je prorocká. A my dnes sledujeme, jak se jí snaží Putinova vojska naplnit. No a mě mrazí, když vidím, že ten mladý muž na Facebooku tomu přitaká. I když si myslím, že vůbec netuší, o co jde. Takže dnes se pokoušíme pochopit, co se na Ukrajině odehrává. Možná jste si všimli, že Putin interpretuje agresi jako záchranou a mírovou misi. A je pro nás klíčové si uvědomit, jak vypadá skutečná mírová mise a co je biblický koncept Boží vlády. A tak se vraťme teď k těm našim textům biblickým.
Abychom s nimi konfrontovali tu eurazijskou filozofii a čtvrtou politickou teorii, jež se staly ideologickým základem agresivních kroků ruského státu. Žalmový text z 99. žalmu zdůrazňuje Boží vládu a říká, silou krále je láska k právu. Ty jsi určil právní řády. Právo, spravedlnost v Jákobovi ty sám vykonáváš. Jaká je tedy ta základní myšlenka, na níž stojí Boží vláda? Je to láska k právu a uplatňování spravedlnosti. Připomeňme si, že součástí spravedlnosti je také projevovat milosrdenství a dávat každému to, co jsme mu dlužni. Nikde v písmu nenalezneme jakýkoliv podklad pro tvrzení, že podstatou spravedlnosti je vyvolenost nějakého národa, etnika, lidu, státu, třídy nebo rasy. Je zde naprostá nestrannost, totální rovnost všech před Bohem. A mimochodem v tom liberalismus souzní s křesťanstvím a s židovstvím, z nichž se zrodil. Právě to, co vyznavači čtvrté politické teorie tolik nenávidí, tedy individualismus, osobitost jednotlivce, jeho svobodu od, například svobodu od model, od ideologií, od poddanství, jakýmkoliv neosobním entitám, ale i svobodu ku, tedy k lásce, k uplatnění vlastní volby, k přijetí dobra ve všech podobách, ale i k volbě zla, bohužel, tak právě to vše je něco, co nám písmo ukazuje jako klíčové. Jako to, co máme od Hospodina jako lidé. A jeden z ústředních biblických textů navíc říká, neboť tak Bůh miloval svět, že svého jednorozeného syna dal, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul. Vidíme, že výchozí skutečností zde je Boží láska ke světu, která přivedla Krista na kříž. A cílem této vykupující smrti je záchrana jednotlivce. Vždy se mluví o jednom člověku. S každým z nás jedná Bůh osobitě. Tento jednotlivec dostává od Boha nabídku dorůst do plnosti lidství, tedy individuálního lidství, ne kolektivního, měřeno mírou Kristovy plnosti. A tam, kde nový zákon uvažuje korporátně, tak mluví metaforicky o těle, organismu, stavbě, chrámu, rodině, o církvi, ale vždy se jedná o společenství osobitých a jedinečných lidí. Kristova vláda zahrnuje svět, tedy nejen jedno společenství, ale celé stvoření. Jsou to všichni lidé všech kultur a náboženství, ale jsou to i zvířata, je to celá příroda, je to země jako planeta a vesmír, jako úžasný fenomén zjevující Boží moc a krásu. Učinit duchovním středem cokoliv jiného je minimálně redukce, v případě ideologií je to hřích, je to modlářství. Pokud přikládáme lidu, národu, rase, státu, ale i jednotlivci metafyzickou kvalitu a začneme cokoliv z toho uctívat a činit z toho centrum securitatis, tedy tu hlubinu bezpečnosti, tak se z nás prostě stávají modláři. Proto jsou komunismus, fašismus, ale i ideologicky zbytnělý liberalismus a takzvaný eurazismus modlářskými systémy, jež musíme odmítnout. Samozřejmě
Dnes je ve světě i mnoho jiných nebezpečných ideologických konceptů, už jsem je vzpomněl. Je to koncept čínského státního komunismu nebo koncept islamistické totality, koncept odličtěného globálního světa anebo různé druhy anarchistických ideologií. Ale nejvíc nebezpečné jsou koncepty mesiášské, protože ve jménu spásy vedou k agresivním válkám a nemají úctu k jedinečnosti a osobitosti člověka. V evangelním textu, který jsme dnes četli, se Kristus ukázal učedníkům ve své slávě. Byl proměněn a oni spatřili kus skutečné duchovní reality. Pozoruhodné je, že podle Lukáše právě ve chvíli maximální demonstrace Kristovy slávy probíhá rozhovor mezi Mojžíšem a Eliášem. Mluvili spolu o Kristově cestě, kterou měl dokonat v Jeruzalémě. V řeckém znění Nového zákona slyšíme, že spolu mluvili o exodu, o výjití, o exodu, který měl dokonat v Jeruzalémě. To slovo exodus znamená vedle výjití, ale také smrt, konec. Tak starozákonní svědkové, reprezentanti zákona a proroků, zde promlouvají ve chvíli zjevení skutečné Kristovy slávy o tom, čím bude tato sláva definitivně spečetěna a zjevena lidstvu. Tedy mluví o jeho potupné smrti na kříži. Totální paradox. Nenacházíme zde ani stopu po triumfalismu, ale ani zmínku o naplnění nějakých mytických cílů s lidem či s jinou entitou. Naopak pak v pašiovém příběhu vidíme bolest, ponížení a smrt jednotlivce, toho, který je nazván beránkem božím. No a právě to je po jeho vzkříšení zdrojem vší jeho moci. Takže když jsem slíbil, že budu uvažovat o tom, jak Hospodin kraluje, tak takto kraluje. Tím základním nikdy není triumfalistická, halasná, násilnická Kristova vláda nebo vláda nějakých Kristových následovníků či učedníků nebo zmocněnců. Kristus vládne slovem a příkladem nás křesťanů, naším soucitným přístupem, odpuštěním, milostí a láskou. To je Kristova vláda. Ještě jednou, je to soucitný přístup, odpuštění, milost a láska. Takto se podle božího konceptu šíří boží vláda. Ve jménu této lásky nikdy nesmí být pácháno násilí, pakliže nemá být Kristova vláda diskreditována. On otevřel prostor nenásilné vlády, takže nemůže existovat žádný pravý autentický mesianismus mimo tohoto zjeveného Kristem a uskutečňovaného jeho vyznavači tak, že přijímají rány, modlí se za nepřátele a žehnají těm, kdo jim ubližují. Jak se tedy máme chovat tváří v tvář současnému zjevenému násilí ze strany Ruska? Jak máme reagovat na hybridní válku a na všechny útoky proti naší integritě? Znám jen jedinou cestu, a to je cesta modlitby, v níž upozadíme sebe a dáme prostor té zmíněné Kristově moci lásky. Myslím, že jenom tak můžeme tu svou vlastní integritu zachovat. Vždyť co bychom byli za křesťany, kdybychom šířili nenávist,
nějakou fobii, agitaci, i tu protiruskou? Co bychom byli za křesťany, kdybychom nešli tou Kristovou cestou? A pokud budeme napadeni, tak se musíme bránit, tak jako se brání Ukrajinci. I to je Kristova cesta. O tom jsem mluvil před týdnem. Musíme se vymezovat vůči tomu, kdo nás omezuje v naší svobodě. A můžeme cítit hněv. A kultivovaně můžeme tento hněv i vyjadřovat. Ale nikdy se nesmíme stát nástroji zla. I když budeme skálopevně přesvědčeni o tom, že pravda je na naší straně a protivník je nebezpečný. Jakékoliv nenávistné jednání a mluvení vůči jednotlivému člověku, tedy ne vůči ideologii či zlému jednání někoho, je v rozporu s uplatňováním Kristovy vlády na tomto světě. My jsme povoláni k tomu, abychom byli nositeli moci bezmocného, abychom rozšiřovali prostor jeho milosti a odpuštění. Jsme svědky ukřižovaného a zmrtvých stalého. Nejsme svědky nějakého vůdce strany, říše či principu. A naším úkolem není spasit svět, protože ten svět už je dávno spasen. Naším úkolem není spasit civilizaci ani tradiční hodnoty. Jak už jsem říkal, naším úkolem je být nositeli Kristových postojů odpuštění, lásky, nenásilí a milosrdenství. Tak jsem měl před sebou obraz Krista, který viděl mrtvého syna vdovy z Naim a zaplakal. Tak možná i my si máme všímat mrtvých, kteří ztratili lidství, a zaplakat nad nimi. A musíme počítat s tím, že nás to bude něco stát. Ta Kristova cesta vždycky člověka něco stojí. Bratři a sestry, omlouvám se vám za to, že jsem tady dnes udělal spíš takovou politickou promluvu, nebo historickou. Byl jsem si vědom toho, že to je mimořádné, ale nemohl jsem si pomoct, protože jsem cítil určitou zodpovědnost a chtěl jsem, abyste nahlédli do těchto věcí. A chtěl jsem vám zprostředkovat to, co po vás nemohu chtít, abyste četli takovéhle knihy. Protože je třeba vidět skutečné cíle té agrese. A bohužel o tom se moc nemluví. Protože ani politici, ani vojáci tyhle věci nečtou. Tak jako ve 30. letech nečetli Mein Kampf a byli pak překvapeni, když Hitler neudělal nic jiného, jenom to, že splnil to, co tam napsal. Tak kéž nás Hospodin ochraňuje a my se dnes budeme modlit, Petra nás povede i na modlitbách.